celý internet řeší Labubu, já jsem si šla pro kočičku a domů jsem se vrátila s vázou. A uděláme si tady takový malý unboxing a já vám k tomu řeknu takovou historku. Mám z té vázy strašnou radost a vyskočila na mě před nedávnem na Instagramu a udělala jsem si print screen a řekla jsem si, až bude ta vhodná příležitost, nebo třeba až budu mít narozeniny, tak si udělám radost, protože je to věc, kterou akutně nepotřebuju, ale moc by mě potěšila. No a zrovna včera jsem se probudila a na tu vázu jsem si vzpomněla a říkám si, tyjo, mohla bych se podívat a že bych si ji konečně objednala. Podívala jsem se, Jelenko, můžu, prosím. Podívala jsem se na ten e-shop a zjistila jsem, že je vyprodaná. Snažila jsem se prohledat celý internet, ale nikde nebyla. Prostě jsem ji nemohla najít a říkala jsem si, dobrý, očividně nezaujala jenom mě, ale i další lidi. Jo, tak prosím tě, mamka si tady, mamka to rozbalí. Ty už stojíš, ty už stojíš. A uděláme hečí. Tak a tady si dáme malou křupínku, viď? Máme tady stavebnici. No a tak si říkám, dobře, koupím si tu kočičku, na kterou jsem koukala, protože jsem měla chuť udělat si radost a strašně dlouho už jsem si nic nekoupila. A jdu teda do toho obchodu, že si koupím kočičku, tam jsem věděla, že je maj a ta váza tam na mě čeká. Jako asi to nebude šálek kávy každýho, ale reálně tohle je krabice od Číny nebo prostě od nudlí, ale jako ty detaily, tady prostě je krabice, ale je to keramika. Takovýhle krásný květináč nebo vázička a už se těším. Nám se to do bytu bude strašně hodit, ale říkám, jako vím, že to prostě asi není pro každýho a mám z toho velkou radost.